A bracha to má na pár teda. Ježiš. A prvně. Kam pojďte hrát? To je starší. Ty jo. To co ty ježiš. Dobré. To ty báně. A to jedno je máme. Ježiš, ano, a už si tam. Malinko to. Asi nebudu fotit ty cedule už. Já fotím všechno. Tady máš velikánský hod. Fotit cedule. Ok, kdyby stál na dvou. Jak kdyby chtěl fyr v boku furt spocenej. Se furt obrací. Jak kdyby byl zvyklý na to, víš? Už. Že jo, tak na fotku.
tou rukovice drží, tak si to probírá. Moje, to je to moje. A?